Ahoj, zdravím vás, Gunu, zvenčím pro z dalšího dílu FIFA 22 Ultimate Team Draftu a dneska si dáme 194 rating challenge, takže se pohledně něho usaďte a dneska poskládáme 194 rating draft, doufám, kámo. Takže všechny vás tady zdravím, budu moc rád, že náš follow na Instagram profil Pachmo a streamujeme na trohu a zpátky na YouTube, takže streamujeme na obou dvou platformách, takže si můžeš připojit kdekoliv, kde se ti to líbí nejvíc a hoši, a je tady nová nabídka členství, to znamená, že když se staneš členem, tak je tam několik úrovní a za každou tu úroveň za tvou podporu dostaneš něco navíc, třeba videa o den dřív nebo exkluzivní nová série fotbalovinky, která je zaměřena na reálný fotbal a bude vycházet minimálně dvakrát do měsíce, tak můžeš vidět třeba tuto sérii. Tak se podívej na členství, odkaz máš v popisku videa anebo button join / připojit se pod videem, jdeme na to, borci. Zaplatíme 15 000 těžce vydřených coinů, hoši, a teď jdeme poskládat 15 000 rating draft, kámo. 194 rating draft board, takže pojďme se to pokusit nějak poskládat, hoši. Bude zkoušet různé formace, protože nevím, na jakou to popadá nejlíp. Zkusíme 4-2-3-1, hoši, jo? OK, začínáme si myslím, že úplně perfektně, bráško. Začínáme naprosto perfektně, protože 97-čkový R9, to je prostě vítaj normálně. OK, vezmeme Wirtza, protože měl největší rating, takže 92-kový Wirtz a máme tu 99-kový pilo. Děláš si normálně ze mě prdel, kámo. OK, bráško, úplně vyčilený chill, kámo, tady. 98-čkový Kante na SOZ, bráško. Totálně vyčilený chill tady normálně. OK, ty vole, hlavně to musíme nějak udržet. Hoši, Delaney anebo Spinazzola. Kámo, dáme Spinazzolu, já doufám, že linknem tu sérii A, bráško. Já doufám, že linknem tu sérii A. Jak to dáme tady napravo? Danilo Pereiru, kámo. Protože vezmu Danilo Pereiru, protože by tady byla třeba francouzská liga. A já jsem to špatně odhadl, bráško. Tak vezmem, jo, tady ještě Portugalsko ještě sedí, bráško, tak vezmem BPL, uvidíme. OK, Maldini naprosto, jo, výborně, bráško. Hej, v těch draftech padají naprosto borcovinky, no počkej, hlavně ať to nezakřiknem, takže toto, jak vezmem. Je tu někdo ze série A, a samozřejmě série A tu není nikdo. Hej, máme tu francouzskou ligu, OK, kdyby byla ta francouzská liga, bráško, tak vezmeme tady, podívej, Traorého. A toto protočíme takto aspoň, dobře. Spinazzola má tam Stronglingos, kámo, možná Hyperlingos. Eločko, kámo, Hernandez, výborně, trojice, kámo, z Ička tam nalevo, výborně, z italské ligy, bomba, kámo. Dobrány, Vojta Šťastný, nebo Dolejruma. Hej, vezmeme Vojtu Šťastný, má docela vysoký rating, kámo, teď to má 93 rating, nemá to chem, kámo. Hlavně to nesmíme pokazit teď, bráško. OK, vezmeme Obláčka, protože mám vysoký rating, pokračujeme dál. OK, tady máme na výběr Zumu. Máme tu na výběr Zumu, bráško, hej, pomůže nám Zuma nebo Mukiele tu ještě. Kámo, vezmeme Zumu a dáme ho zatím tady takto. OKčko, bráško, teď to má už 92 rating, potřebujeme zase zabrat. Claude Moritz, bratře. Claude Moritz tady, ten nám momentálně nepomůže nijak, ale třeba do budoucna, kámo. Někde by třeba hodil nějaký Linkos, kámo, Claude Moritz má fakt jakože neuvěřitelné staty. SDZ, kámo, Goodyear to nám nepomůže, vezme Juanmiho, OK. Co máme tady? OKčko, hoši, je tu Kimmich, já musím vzít toho Kimmicha jako nahrad, borci. Já toho Kimmicha musím vzít kvůli Wirtzovi. Počkej, toto když prohodíme takto. Dobře, bratře, kámo, to je úplně přepalový tým. Hej, potřebujeme, aby tam napadaly ty dobré vysoké ratingy, ale oni nějak nechcou napadat, bráško. Hej, měli jsme to perfektně rozjeté, bráško, úplně brutálně perfektně. Vezmeme Kyliana Mbappého, dobře, vezmeme Kyliana Mbappého. OK, má to 92 rating, máme 94 chem, bráško, já bych tam potřeboval nějaké linko. Počkej, Mbabučko, 95 chem. No ale tady to SOčko, ten Zuma. Kámo, škoda, že ta obrana je taková kostrbatá, ty vole. Škoda té obrany, že je taková kostrbatá. Ale třeba se to ještě zlomí. No já teoreticky, když vezmu Rusuliona a dám ho tady. OK, má to 100 chem, má to 192 rating, bráško. Ale to furt není to, co potřebuju. Jako to furt, kámo, dvě rating, to by teď museli napadnout fakt jako brutální ratingy. Abedi Pele, ty vole, Abedi Pele na LKčku, haj. 5 star skills, 5 star geek, furt, bratře. Podívejte na ty staty, ty si děláš prdel, ne? OK, ale já ho tam dám ho do hry, nedám ho do hry, kámo, to je LKčko, ty vole, nevadí, Abedi Pele, kámo. Madison, OK, to je PKčko, zase ho tam nemůžem nějak linknout. A poslední pick, Cristiano Ronaldo. What the fuck, kámo, co to je reálně za ty? Hej, bráško, to není možné, hej, škoda, to Rusuliona, kámo, na tom EZOčku. Počkej, schválně, kolik to dá, kámo, ratingos, ty vole, když to seřadím posuně, to dá 193, hoši. Toto dá reálně 193 rating. Hej, to musí dát 193 rating. Toto, kámo, to je nelidský normální. Jo? Ano, 193 rating to dá. Hej, škoda to Rusuliona, kdyby tady nebyl Rusulion, ale nějaký, nevím,
nějaký 90 ratingový hráč, podle mě na tom Ezočku, tak máme 194 hoši, jako to vám teď říkám na rovinu. Hej, dá to 194, hej, 194 to nedá. 194 rating! Borci, 194 rating je tady! Co jsem říkal na začátku? 194 rating! Slyšíte tu hudbu? What the fuck? Kámo, můj první 194 rating draft. OK, a to nakonec prošlo. Aj, ale to je tou střídačkou, hoši, to je tou střídačkou reálně. To je úplně, kámo, ta střídačka je úplně z jiného vesmíru, ty vole. Kámo, OK, 194 rating draft. Hoši, já jsem chtěl, ty vole, dneska poskládat tak 4-5 draftů a tajně doufat, že třeba uděláme aspoň 193 rating draft. A my jsme dali 194 rating draft na poprvé reálně. My jsme to dali na poprvé. OK, normálně. Jako OK, hole, já tady nemám co. Hej, prostě Kante na SOZ-ku. Počkej, já ani nevím, jak ten Kante na SOZ-ku vypadá. Ty vole, ty vypadáš přepáleně, kámo. Tak ty vypadáš brutálně dobře. Hej, to je nelidský ty karty, kámo. Skvělá zvolá Kimmich, bráško. Hej, ten tým je brutální. Hoši, jakmile začne hra, místo Virce jde do hry Abedi Pele, OK? Takže máme Peleho Abedi Pele, kámo, to je nelidský, vole. Hej, víte, jak to bude in-game? In-game to bude vypadat takto, bráško. In-game to bude vypadat přesně takto, podívej. Tyto komba normálně. Jiný vesmír, OK, jdeme na to, borci. Hej, kámo, nakonec se to... Já jsem fakt překvapený, hoši, jako fakt jsem, borci, překvapený, že se to nakonec stalo z toho tento krásný draft. Jakmile začne ta hra, tak místo Virce dáváme teda Abedi Peleho, borci. A ještě Claude Maurice, dáme Claude Maurice do hry a dáme ho místo, kámo, Rusuliona. A nebo jako mě napadá ještě druhá věc, že bychom, kámo, toho Kanteho, ale on bude na tom Ezočku zbytečně utopený, že jo? Kámo, ne, normálně Claude Maurice, kámo, bude hrát normálně Ezočko, nebo Mbappu, vráško, možná bych dal Mbappu a na Ezočko. No, uvidíme, borci, prostě to vystřídáme, tyhle nádherný tým ještě Romska máme. OK, rozdáme instrukce a jdeme na to. Tak, co je proti nám? Týpeček má server rating draft, ale má hodně dobrou obranu. Ezočka, ty vole, 94 versa 5 napravo kvadrádu jsem viděl, hej, má fakt dobrou obranu a já jsem nestihl tady střídat. OKáčko, bráško, nebyly fauly, dobře, Pelečko, svátky, vole, Kante nahoře, jsem zvědavý, kámo, Kante jak zahraje na 7-chem, podívej, Kantečko, vole, hej, kámo, Kante, kolik to má rating, 98 Kante, hej, o, to je neuvěřitelná karta, vole, to je neuvěřitelná karta, podívej, Kantečko, bratře, hej, ten Petit je strašně dobrý, kámo, ten Petit je úplně všude, vole, ten úplně totálně bossuje midfield normálně, jako. On útočí, brání, on je fakt všude. Hej, já ho nesnáším, Petit usňavý. Pojďme, kámo, Virciňo. OK, Virciňo, dáš nahoru, výborně, bráško, Pelečko, bratře, výborně, dáš tady na zpátky. Nedáš pod sebe, kurňa, proč, borci, proč? Tak hoši, Abedi Pele jde místo Virca ještě do hry, OK. A dáme Claude Maurice, bráško, místo Rusuliona. Pojď na to, bráško, teď nemůže nás nic překvapit. Máme nejlepší tým, jaký kdy může v této vypadnout. Kámo. Hej, nevím, jestli jsem někdy postavil 195 rating, hoši, jde 195 rating, ale to musíš mít úplně nějakou halus. Jako, reálně těch 195 rating by šlo i z tohoto k týmu, kdybych tam, kámo, neměl, kdybych měl 98-míčkovou golmana nějakého, kdybych tam neměl toho Semeda, kdybych tam neměl v základu toho Rusuliona, kámo, tak si potom myslím, že reálně je možný i těch 195 rating, ale bez toho, když máš prostě v základu 79 rating týpka, tak to prostě těch 195 asi nedáš. Hoši, Abedi Pele, kámo, Abedi Pele, ježiš, ty se pokopáš. Podívejte, na oře je to furt v červeném. Hoši, jak jsem to říkal, já mám prostě internet úplně v pohodě, mě streamy nelagují nic prostě. Všechno úplně v pohodě, ať hraju jakoukoliv onlineovku, tak jede úplně v pohodě. Jenom když zapnu Fifu, tak ta prostě laguje online. Ne, nevím proč, kámo, nevím. Pele. Ty vole, nádherná, první střela na bránu snad. Pele, bum. Ty vole, Pelečko, kámo, perfektně jsi to tam povodil, poklepal, bráško. Ne, jak tady může být tak volný? Kámo, dobré, pojďme dopředu, bráško, výborně, kámo, Kantečko, pojď, bráško, Kantečko zakládá, výborně, dáš na R9, výborně, R9 běží, kámo, pojď, Tierney rychlejší než R9, samozřejmě, bráško, teď ty karty jsou tak přepálené, hej, borec má fakt strašně dobrou obranu a to je ten největší problém, kámo. Ten Petit zas, vole, všecko má ten Petit ve středu, bráško. Jak já ho nemám rád, kámo, toho Petita. Jak já strašně ho nemám rád. Hoši, já mám úplně... Doufám, že nám to nedalo pro hru.
Doufám, že nám to nedalo prohru, kámo. Dobré, hoši, ten týpek to lívnul. Jdeme na další kolo. Ten nejde na další kolo, protože bylo 0-0. Každopádně se to jakoby nepočítá, dobré. Tak třeba další týpek, kámo, bude víc hratelnější. Uvidíme, bráško, jdeme na to. 3-2-1, bum, kámo, co máš? Ronaldinho, Žinul, kámo, máš Žinul. Proti tomu Žinulovi jsem ještě nehrál, ale obranu nemá úplně jak přepálenou. Obrana je přepálená, tak kámo, na leden únor, bratře, ale na červenec je to, kámo, velmi čulová obrana. Pele, jaj, přímo do pachejka, tak to je škoda. A měl s tím velké problémy, okej, okay. Přední sutante. On má prsa, klikám. Přemý sutante, přemý sutante. Poši, dát si El Tornado s Kantem a dát z toho gola, hej, to je slad normálně, to je tak sladký pocit normálně. Sice tam byl nějaký blok lomeno teď, bráško, a bez toho by asi ten gol jako nepadl. Každopádně nádherné, podívej, Kantex to ještě pokopl. Jasné, tam byl ještě od Kundeho, kámo, blok, výborně, nádhera. Přemysl Kante, hoši, N'Golo Kante. Kantečko, nejlepší skiller, kámo, ve hře, vole, podívej na to reálně. A škoda té střely ještě, to by byl gól normálně. Teď? Ty vole, Kante! Kantečko, hej, já začínám milovat Kanteho normálně, i ve FIFA. Irl ho fakt miluju, kámo, ale ve FIFA ho nenávidím. Zpátky, Přemysl Kante, podívej. Přemysl Kante. Ty vole, krásně. Hoši, mimochodem, to nebyla nahrávka, to byl finish shot, borci. To byl finish shot od Kanteho a byla to úplně brutální nahrávka. Sice do offsideu. Lak. Nebyli. Kámo, nebyli od Ernajna. Sice jsem to dělal v lagu kompletně. Ty vole. Viděli jste, jak tam byl úplně volný? Jakože kompletně, Žinula kompletně volný, no. Hoši, máme poločas, stav 1-1, dobře. Je docela vyrovnaný zápas, kámo. Lagy. Kámo, já v těch lagách mám bránit, vole! Debilní servery, fakt debilní servery už, jako. Za svety goly. Hej, borci jsou mistři na svety goly, vole, v těch draftech. Oni ani jinak neumí. Proč nejdeš pro ten balón? Hej, co to je? Ty mu mysneš, vole, ty ho totálně mysneš, hej. Takový krásný týmeček mám, vole, takový krásný týmeček mám, kámo. Ale ty projdeš kolem něho. Ty reálně projdeš kolem něho. Čumíš na něho, vole, jak Salah vystřelí. Hoši, tak aspoň jste viděli, že 194 rating draft už jde postavit, borci. Užívejte, mějte se krásně, nadávejte na EA servery společně, nadávejme. To neděláme jinak, hoši, jako musím uznat, jako na rovinu, musím vám říct, že ten týpek je dobrý, kámo. A ten týpek je skiller. Jakože ten týpek miluje, kámo, skillování a ještě on zjistil prostě, že mě nejde bránit, prostě když jsi v těch lagách, tak to prostě nemůžeš adekvátně reagovat, že jo. A on to zjistil, že jo, tak furt jenom klíčkuje a dělá si ze mě debila, že jo. Jako já mu to nezazlívám, že jo. Ale asi jsem taky trošku konečně pocítil vlastní meducínku, jako. Hoši, doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, lajku, zřídu, nebídej, zdravě děkuju, zvenčte, zdravě, hoši. Čauky, mňauky, mějte se krásně, hoši. Čau, hoši, ahoj, čau.